Děkuji, pan kolega Prokop. Já si myslím, že jsem tomu prvním příspěvku řekl všechno, ale tady ta diskuze, to je takový bizár, že já musím na to reagovat. Děkuji za slovo. Tak teďka nejdřív pan Svoboda poslední. Já to jako fakt tomu nerozumím, to, co tady teďka zaznělo na ten mikrofon, protože pan Svoboda mluvil o nutnosti stabilizace, stability politické tady na městské části a zároveň řekne, že bude odvolávat radního, čímž destabilizuje tu městskou část, že nejspíš rada úplně zmizí a bude tady nějaký gubernátor z ministerstva. Tak to mi přijde, že pan Svoboda má asi fakt jako dobrý matroš. Já bych docela chtěl vědět, co používají, protože bez urážek, to je hodně dobrý. Ne, tak to jsou fakta. Tady si různí lidé hrajou na to, že jsou jako v opozici, že dneska žádná koalice není. Tak já bych tady chtěl říct, hlavně pro občany, že hnutí ANO je jediná autentická opozice tady v tom zastupitelstvu. My jsme byli v opozici na začátku volebního období a jsme v opozici i v tuto chvíli. My nemáme vůbec neudělali jsme nic pro to, aby jsme to jako destabilizovali, my jsme pouze přidali jeden hlas pro odvolání paní starostky, což byla naše povinnost, protože jsme jí celý rok nabízeli pomocnou ruku, navrhovali jsme tady řadu bodů, které sama měla v programu a ona naprosto to ignorovala a nechtěla se k nám přidat. Hnutí ANO postupuje jako jediné opravdu transparentně, co se týká té situace. My jsme dali dvě veřejné výzvy, naposledy minulý týden výzvu k tomu, aby jsme tady udělali jeho městskou jednotu, dočasnou radu, která by byla složena z jednoho členu od každého klubu. Myslím si, že to je naprosto férová věc, aby jsme převzali zodpovědnost a začali sloužit lidem, kteří nás volili. A vy tady pouze politikaříte, hrajete si o svoje trafiky a pašalíky. A naprostý bizár u toho je Hnutí pro Prahu 11, které dvakrát za volební období volí Jiřího Dohnala, to znamená dvakrát mu projeví svým hlasováním důvěru, že má řídit městskou část a dokonce nejsložitější gesci majetku a investic. Takže Hnutí pro Prahu 11 dvakrát za jedno volební období mu tu důvěru dá a potom tady samo navrhuje jeho odvolání. Tak to si myslím, že je něco, co nikdo nedokáže vysvětlit a je úplně jasné, že jsou zatím pouze politické hry, nechutné dohody zákulisní, které prostě potom budou směřovat k různým trafikám a postům jednotlivých lidí, budoucí koalice a samozřejmě to se ukáže, to se prostě projeví a je potřeba, aby občani toto vnímali a viděli, kam se politická kultura Hnutí pro Prahu 11 a hlavně Praha 11 sobě, která se toho dneska tady účastní, kam se to posunulo. Já poprosím prostřednictvím pana předsedy, pana Prokopa, aby jednal slušně a věcně, neříkal výroky typu matroš a podobně. Děkuji. Já se musím Ondry tady zeptat, respektive Ondro, paralelně s tím vyjednáváním Hnutí ANO a HPP 11, tak zároveň jihoměšťané dostali do schránek plátek Hnutí ANO Jižní město žije, který byl plný pomluv a plný fabulací o HPP 11. Mě zajímá za A, jestli tento plátek je opravdu názorem celého klubu nebo dílem nějakého solitéra. A druhá věc je, jestli je úplně vyloučeno třeba, a to jsem si říkal, jestli třeba nějaký extremistický spolek nebo nějaká takováhle v uvozovkách verbež, jestli třeba tento plátek nevydává vaším jménem, vaší značkou a neplní si ho podle toho, jak sama uváží a podle toho, jak vlastně sama chce na tom Jižním městě tu politickou situaci vyhodnocovat a lidem jak si říkat vlastně, co má sama na srdci. Čili jestli plátek je opravdu jako originál. A otázka číslo jedna, jak jsem říkal, jestli celý klub s tímto plátkem souhlasí, čili si třeba ho na svých klubech schvalujete, jakože toto vydání je kvalitní, to nahážem lidem do schránky a paralelně budem vyjednávat s panem Štillerem a dalšími kompetentními koalici z HPP 11. Tak jenom jestli takhle to prostě ty věci jsou. Děkuji. Přečtěte si naše vyjádření i v tom plátku, který jste tady komentoval v tom našem časopise Jižní město žije. Jsme psali, že my s odvolání z Šárky Zdeňkové radost nemáme. My jsme to vysvětlovali našim občanům a vysvětlujeme neustále, že my jsme rok podávali Hnutí pro Prahu 11 podanou ruku. My jsme tady navrhovali body, které Hnutí pro Prahu 11 a Šárka Zdeňková měli na billboardech, v letácích, jako je snížení daně z nemovitosti, jako je dětská pohotovost, jako je výjezdová pohotovost pro seniory. My jsme to tady navrhovali, rok jsme vás žádali o to, aby jsme mohli spolupracovat, protože ty programy máme podobné a vy jste rok na nás kašlali, vy jste se s námi nebavili a vy jste popřeli svůj vlastní program. Takže my jsme byli donuceni k tomu přidat
přidat naše hlasy k odvolání paní starostky a my z toho opravdu radost nemáme, protože koalice, kterou my jsme vám nabízeli po volbách, by do dneška přežila, byla by funkční, byla by na 21 hlasech z 18 potřebných a vlastně na podobném půdorysu programu, takže spíše vy tady jako hnutí pro Prahu nás vysvětlete, proč vy tady dva roky odmítáte spolupráci s hnutím ANO, které má velmi podobný program. Řekněte tady na mikrofon, na rovinu, že vám jde o trafiky, o pašalíky. My jsme vždycky chtěli šetřit, my jsme chtěli nižší počet v radě a podobně. Vy to odmítáte. A hnutí pro Prahu 11 prostě dává personální veta na konkrétní osoby. Takže na tom my jsme ty jednání pozastavili a pokud hnutí pro Prahu 11 prostě bude trvat na nějakých personálních vetech, tak já tam nevidím prostě prostor pro dohodu a chci, aby to tady slyšeli občané, že ty jednání blokuje hnutí pro Prahu 11 a vlastně nezajímá je program. Já bych to možná ještě pochopil, kdyby u nás v klubu třeba byl někdo obviněný nebo stíhaný, tak jak to je obvykle a dobrým zvykem třeba v klubech ODS a dalších tady na Jižním městě, ale u nás nikdo takový není. U nás nikdo není, kdo by měl nějaké trestní obvinění. Je škoda, Ondro, že zrovna když se rozjelo vyjednávání HP 15 a hnutí ANO, které jsme dokonce avizovali, tak vám došla trpělivost s hnutím ANO. Mě to mrzí, já s vámi nemám problém, se kterými zvím. Technickou. Děkuji moc. Jednu reakci si nyní neodpustím, upřesnil bych, ano, je pravda, že v ODS je již 15 let zkoumají jednu kauzu některých členů, ale ODS na rozdíl od hnutí ANO nemá trestně stíhaného předsedu, který stojí před soudem a tak dále. Takže já chápu tu poznámku, ale přece jenom bych za těchto okolností trošičku vážil ty slova.